Já děti, já vás všechny vítám u nás v kapličce Ostravy Zavřehu u starého kostela. Začínáme nový liturgický rok prožíváním adventu a advent znamená očekávání. Očekávání narození Ježíše Krista. Ale teď určité omezené možnosti a nejsme schopni úplně se scházet všichni v kostele, ale to vůbec nevadí. Budeme se proto snažit být takto aspoň společně skrze tato krátká videa, ve kterých se vám budu snažit přiblížit evangelia jednotlivých nedělí, tak abychom se dobře mohli připravit na prožití Vánoc. Vánoce jsou vždy spojeny s nějakými hezkými dárky a nejinak to bude i letos. A především chceme my sami připravit dárek Pánu Ježíši. A tak máte také v pokynech to, že si máte připravit krabici. Krabici, já mám takovou velkou, ale myslím si, že vám stačí mnohem menší. A každý týden budete mít úkoly, za jejich splnění můžete si dávat do této krabice různé symboly. A tak dnes začneme se symbolem prvním a o něm vám pak ještě později něco řeknu. Já bych vám dnes řekl příběh o dvou lidech. Jeden člověk na procházce městem potkal slepého a ptal se toho slepého, modlíš se? A on mu řekl, ano, modlím se. Děkuješ Pánu Bohu? Děkuju Pánu Bohu. A prosíš ho za uzdravení. Slepý se zamyslel a řekl, neprosím. To toho člověka zarazilo. Proč neprosíš za uzdravení? A slepý řekl jednu moudrou myšlenku. Řekl, víš, já pořád mám Pánu Bohu za co děkovat, pořád ho mám za co chválit, pořád ho mám za co velebit. A tak už mi nezbývá čas na to, abych prosil za mé uzdravení. Mám tady dvě figurky. Mám tady figurku toho slepého, který přestože je slepý, umí se radovat z drobných věcí. To, že nemá zrak, neznamená, že nemá další smysly. Může přece cítit vůně, může ochutnávat, může slyšet podněty z okolí. A to všechno ho přivádí k velké radosti a přestože nevidí, tak chválí Pána Boha a děkuje mu za každý den, který dostává. Druhou figurkou je figurka člověka, který je zahleděný sám do sebe a neumí děkovat. Tento člověk, i když má všechny smysly v pořádku, může chodit, může se vlastně i dívat, pořád se mu něco nelíbí, pořád běduje, pořád nadává, na něco si stěžuje. A tak vlastně je to on, kdo se tady drží za hlavu, protože všechno je špatně a neumí Bohu děkovat. A tak zrovna ten, který je slepý, může velebit Boha, ten, kdo
má všechno v pořádku, je zdravý, může být zahleděný sám do sebe. A v tom chceme právě v tom prvním týdnu trochu společně pokročit. A chceme se naučit děkovat Bohu, děkovat mu za hezké věci, které od něho dostáváme. A jako projev poděkování je tady kytička, kterou máme jako první symbol. My si ji nalepíme na první stranu naší krabice a celý týden se budeme snažit, abychom měli Bohu děkovat za hezké věci, které nám dává. Já vám také moc děkuji za to, že jste byli s námi, aspoň takto přes webové stránky naší farnosti, a budu se zase těšit příští týden s Pánem Bohem.